Tenhle ten pán je Tomáš Slavata, je to sportovec a filantrop, který vám přišel představit svůj osobní příběh, jak se stal jedním z nejznámějších filantropů v České republice. Má celou řadu ocenění, jedno zrovna převzal tento víkend v Národním divadle, velkou cenu, kterou udělují kraje lidem, kteří pomáhají jiným lidem. Zároveň tak jenom, že to není žádná regionální, regionální forma, tak má cenu fair play od Mezinárodního olympijského výboru. Je to skutečně člověk, který dělá filantropii, ale ne proto, protože zdědil a nebo vydělal miliardy. To se dělá filantropie dobře, ale on dělá filantropii, takže prodal třeba svůj byt, aby mohl koupit kola pro děti z dětských domovů. Je to prostě jiný level než jsme zvyklí od některých dalších filantropů. Takže Tomáše tady vítám, je to můj kamarád, proto mu říkám Tomáši a zároveň vám přeji, abyste si jeho vystoupení užili, bude to tak trošku jiné, než co uslyšíte asi od těch, co budou po něm. Takže já moc děkuju Petrovi, já mu, já mu říkám Nejtku, to je jeho přezdívka a... E... Chtěl bych hlavně zdůraznit, že jsme dlouholetí přátelé a k táboru. Mě jakoby opravdu jsem tady úzce s ním spjat i s atletikou tábor, pod kterou právě se realizuje spoustu akcí. Trošku slyšíte, já mám úplně ucpaný dutiny, ale vždycky to je tak, že když se snažím to, co slíbím, tak se to snažím vždycky dostat a neomlouvat se a už vlastně jsem náhradníkem, takže by bylo zvláštní, kdyby náhradník nakonec nedorazil. Já se vám pokusím říct, tady to je všechno o té vizi, o tom, co můžeme jako člověk změnit do budoucna a jakým způsobem vlastně k tomu přistupovat. Já jsem člověk, který vyrůstal v problémové rodině, kde se hodně starosti řešili alkoholem, drogama. Moje sestra skončila na ulici jako drogově závislá a živila se prostitucí. Její děti vlastně skončily v dětském domově. Já jsem v 17 letech odešel z domu a musel jsem se osamostatnit, protože ta naše rodina prostě nefungovala a nějakým způsobem jsem si chtěl naplnit ty svoje sny. A o tom právě bych vám chtěl říct, nebo vlastně se vám svěřit s tím vlastním životem. Spořič, dobrý. A vlastně ukázat vám to, vlastně, co pro mě bylo v tom životě nejzásadnější a to, co mě dokázalo posouvat dál, ab, abych se dokázal třeba v očích ostatních jakoby stát úspěšným. E, Člověkem a hlavně žít v tom, že nechci zklamat jako člověk. Chci do té společnosti dávat, a i to je vlastně následek toho, co jsem si v té rodině zažil a nějakým způsobem jsem chtěl, aby ty děti, které se narodili v naší rodině, tak aby o ten domov nepřišly. Já se vám to pokusím postupně říct a vždycky to spojit vlastně s tím, co je aktuální. A i to, proč vlastně většinu svých financí a času se snažím investovat dál, abych tím podpořil, ať už dětské domovy nebo rodiny, které to nemají jednoduchý, nebo nějakým způsobem se zapojuju eh, hodně do, do prostě české filantropie, kde i časopisem Forbes jsem byl v minulosti vlastně zahřazen mezi 20 jakoby nejinspirativnějších filantropů Česka a zkusím to, co nejvíc vám přiblížit. Tohle je fotka z mateřské školky, což budete i někdy slyšet, že mám vadu řeči, v dětství jsem silně zadrhával, což někdy uslyšíte, když to bude delší, tak se tomu zasmějeme a půjdeme dál ale v té době, když mi bylo tady nějakých pět let, tak jsem si nějak neuvědomoval, že bych vyrůstal v rodině, která by byla v něčem špatná, nebo že by bylo u nás něco špatně. To, co se u nás stávalo, tak jsem přijímal prostě tak, jak to je. To, že máma hodně prostě holdovala alkoholu, každý z mých sourozenců máme úplně jinýho otce, často se to u nás střídalo a nějakým způsobem jsme se prostě museli tím životem protloukat sami. Nejstarší ségra Monča svým způsobem se musela starat o tu naši rodinu nebo o ty děti, které máma měla, takže o mě a o ségru a svým způsobem i ta její zodpovědnost, která na ní přišla strašně brzo, měla za následek právě to, že nějakým způsobem v těch 15, 16 letech začala utíkat do drog, aby vlastně utekla té zodpovědnosti nebo tomu, co se stalo vlastně v, naši, v naší rodině. Tady to už je fotka z roku 1998. Tady na té fotce je mi 18 let a vedle mě sedí Tomáš s Mirkem. Jsou to děti mojí sestry, které byly vlastně odebrány už v, kojene, vlastně už v nemocnici, následně umístění do kojeneckého ústavu a poté do dětského domova. Tohle je doba, kde já jsem si ty kluky už začal k sobě brát. Pravidelně jsem je už navštěvoval od svých 16 let a nějakým způsobem jsem jim chtěl vlastně dát najevo, že, na že se na ně nezapomnělo. Nechtěl jsem možná, aby vyrůstali ve stejné bezmoci, jako jsem vyrůstal já sám a chtěl jsem jim nějakým způsobem vynahradit nebo ukázat, že tady někdo o ně má zájem a strašně rád by vlastně jim chtěl poskytnout to zázemí a nebo si je vzít. Moje ségra měla Mirka, to je ten vlevo, toho měla, když jí bylo 15 let, tak vlastně otěhotněla, v 16 letech se to narodilo, ale dítě bylo hnedka odebráno do kojeneckého ústavu díky tomu, že ona byla drogově závislá, tak i to dítě muselo projít vlastně tou odvykačkou. To samý u Tomáše, který je vedle, ten se narodil o dva roky později. V téhle době jsem hodně uvažoval o tom, nebo chtěl jsem těm klukům vlastně dát domov. Chtěl jsem nějakým způsobem jim vynahradit to, co v té naší rodině ztratili, ale tady ten starší kluk, ten Míra, tomu už je, ten je 89. rok, že je mu už je 33, mám pocit, jestli to dobře počítám, už má dítě, ale hlavně v Praze si postavil svůj freestyleový park a věnuje se vlastně dalším dětem, který trénuje. V jednu dobu dokonce byl různě zvaný na takový ty exibice a závody, že patřil mezi 20 jakoby našich freestyleových jezdců. Když vlastně přišla ta doba, nebo to, kdy to hlavní takový plavky jsme nosili, ale to už bych na sebe nedal. A v té době, když mi bylo těch 18 let, tak když jsem se snažil nějakým způsobem zjistit, co bych musel udělat pro to, abych si ty kluky vzal, tak jsem svým způsobem od toho byl hodně odrazován. Ať už od zbytku rodiny, která jakž takž fungovala, nebo hlavně od svých přátel. Často je to to, že se setkáváme, že když je člověk trošku odlišný, ať už má třeba vadu řeči nebo prostě ten svět vidí trošku jinak, tak je často takovým outsiderem v té společnosti, kdy se setkává často s velkým nepochopením. To, je, to už nechám běžet, to jsou různě fotky z akcí, které realizujeme a vlastně děláme s přáteli třeba s Cirkla Putikou, a tak, takže to vlastně mapuje takový to, co všechno dělám ve volném čase. A právě to, když se stanete už od dětství, jste jakoby nějakým způsobem tou společností i těma spolužákama vlastně dávaný na stranu, že nějakým způsobem jste odlišnej, jak říkám třeba tou vadou řečí, že se vám často smějou nebo nemáte na sobě to nejhezčí oblečení, protože často v dnešní době, když nemáte IPhona, tak vlastně nejste dostatečně in mezi ostatníma. Najednou materiální hodnoty určují vlastně často, kdo s kým kamarádí a kdo za to vlastně stojí. A to samé tím, že já jsem vycházel z hodně chudé rodiny, kde opravdu prostě to, co jsem říkal, ty drogy, alkohol, prostituce, trestná činnost hrála poměrně velkou roli tak jsem neměl na sobě to nejlepší oblečení, byl jsem vždycky takový otrhaný, taková, jako taková špindíra a nějakým způsobem vlastně ty spolužáci i to okolí mi to dávalo jasně najevot. Takže vy v tu chvíli musíte se protloukat, vybojovat to svoje místo, ale zároveň nějakým způsobem se nechcete vzdávat těch vlastních snů. tím způsobem jsem se jenom naučil vlastně ob obrátit tu tu negativní energii v něco, co mě vlastně posune mnohem dál, než třeba mý spolužáky, tak jak je tomu třeba dosud. Je to tak, že v těch 18 letech jsem měl těžký úraz z páteře, kdy jsem si rozdrtil e, dva obratle, skončil jsem ve vojenské nemocnici, kde jsem podstoupil dvě operace zad. Staral jsem tam skoro tři měsíce, kde měl člověk dost času na to přemýšlet, jak s tím životem chce nakládat. Když jsem vyšel z nemocnice, Samozřejmě tam pak byly dlouhé rehabilitace. Vypadalo to nejdřív, že zůstanu na vozíku, ale měl jsem strašně velký štěstí. A nějakým způsobem, když jsem vyšel ven z té nemocnice, tak už jsem byl pevně rozhodnutý k tomu, že si o ty kluky oficiálně zažádám. Takže v roce 1999, v době, kdy vlastně nebyla nějaké pěstounství nebo nějaké novely nebo velké podpory, vlastně. Takže když si někdo chce to dítě osvojit, tak jsem započal ten boj toho snu, že těm klukům, ale hlavně i sobě dám tu rodinu. Takže když si představíte, že 19-letý kluk přijde na úřad s, s žádostí o svěření dvou dětí do vlastní péče, tak bylo jasný, že se na vás budou trošku dívat jak na blázna. A to se tomu tak opravdu stalo. Protože mě soudili dle té zkušenosti s tou rodinou, což se často stává. E, musí vlastně ten člověk, který vychází z toho nelehkého prostředí, e, tak často je škatulkovaný právě díky tomu, z jaký rodiny vychází, nebo třeba když je to i dítě z dětského domova, tak často ta veřejnost prostě žije v nějakých mediálních představách, ale ta realita je pak odlišná. Jsou to často děti, které si právě zasluhují jakým způsobem vlastně to uznání a stačí jenom si jich všímat, a oni pak dokážou velký věci. To samý bylo u mě. Já jsem musel. Když jsem v těch 19 letech zažádal. Trvalo to přesně dva roky, než jsem ty kluky dostal do péče, ale když si představíte, že po celou tu dobu těch dvou let jsem musel nějakým způsobem vytrvat. Musel jsem přesvědčit ty úřady, ale hlavně ty lidi o tom, že bez ohledu na to, z jaký rodiny vycházím, tak jsem člověk, který dokáže přijmout tu zodpovědnost za ty kluky, ale zároveň dokáže přijmout tu zodpovědnost sám za sebe. A to si myslím, že je strašně důležitý v tom, když chcete něco vy sami dokázat, tak vlastně musíte hlavně věřit sami sobě, a být i v určitých směrech sebekritický. Umět z vlastních chyb se posouvat dál a neutíkat od věcí. Je to o tom právě, že to nebyl žádný platonický rozhodnutí, ale byla to věc, kdy já se musel být se naučit trpělivosti, kterou často nemáme, protože chceme ty věci hned. A najednou, když si představíte, že dva roky musíte trpělivě jít krok za krokem za to, abyste dali dvou dětem domov, tak vlastně jdete i krok za krokem v tom, co vás dělá šťastný. A to je přesně o tom, kdy pokud chceme něco měnit do budoucna nebo chceme měnit věci kolem sebe a stát se třeba pro určitý prostě lidi inspirací, tak vlastně musíme um, Umět sami za tím vlastně krok za krokem jít a nějakým způsobem se ne, nevzdávat i přes tu ne, ne, nepřízeň osudu. Když jsem ty kluky v těch 21 letech dostal, samozřejmě pro mě byl velkým únikem sport, což jsem měl velký štěstí, že tím, že jsem byl vždycky hyperaktivní kluk, hodně neposeda ve škole, to se mnou neměly jednoduché, ale díky. Třídní učitelce a učitelce na tělocvi, který už v nějaké třetí třídě viděli, že mám vlohy na sportování, tak mě různě přihlašovali na atletické závody. A najednou jsem začal, každým tím vyhraným závodem se mi i zlepšovala řeč, protože jsem nabíval nějakého zdravého sebevědomí, ale hlavně. Jsem už do, do té ředitelny nechodil kvůli tomu, že jsem se někde rval, nebo jsem byl drzej, nebo neukázněný, ale chodil jsem tam pro tu pochvalu za to, že jsem vzorně reprezentoval tu školu vlastně v těch závodech. A nějakým způsobem ten sport i do teďka, do dnešních dnů vlastně je mojí hlavní sou, součástí, kdy i přesto, že si třeba toho nabírám hodně, tak díky tomu sportu jsem pak dokázal fyzicky zvládat vlastně ty psychické starosti. Je to o tom, že když je člověk po fyzické stránce silný, tak se mu pak mnohem líp, nebo aspoň u mě to tak fungovalo, že jsem pak mnohem líp zvládal ty těžké životní situace. Když si představíte, že v 21 letech najednou se staráte o dvě Děti a sám jste vlastně dítě, tak opravdu se vám ten život diametrálně změní a vy musíte op, opravdu se učit věci. Musel jsem se naučit klukům mu uvařit, musel jsem se s nima učit a najednou jsem musel najít nějaký režim, který jsem do té doby nemusel mít. Moji vrstevníci jediný, co v těch letech řešili, bylo to, kam pojedou na chatu, jakou holku na škole zbalej a prostě nějakým způsobem žili takový ten svobodný studentský život. Já jsem přemýšlel nad tím, co klukům uvařím, kam s nima pojedu na, na, víkend a zdali najdu třeba někoho, kdo bude schopný tohleto všechno se mnou sdílet. Což když si vezmete tak i pro ženu s dvouma dětma, je velice těžké najít partnera a je to úplně stejný naopak. Prostě když se chlap stará rodinu, má dvě děti a ještě je mu jedna dvacet, tak je, o, bylo vlastně, to bylo nemožné někoho najít. Takže si uvědomíte, že opravdu jste na to všechno sám a musíte to nějakým způsobem vybojovat. Díky tomu, že já jsem se pak v roce 2003 dostal do Dukly, do vrcholového střediska, tak jsem najednou i dostal šanci si plnit ty svoje sny, co se týče sportu. nějakým způsobem jsem i začal pracovat s mládeží, kterou jsem trénoval, ale hlavně mohl jsem si najednou i kluky sebou brát různě na, na tréninky, na všechno a najednou i ten sport jsem se snažil vštípit těm klukům do toho, aby vlastně zvládli ten svůj nelehkej osud. Jak už říkal Petr, pak přišla doba, kdy já vlastně, když kluci odrostli, tak jsem se rozhodnul, abych nastartoval právě ty projekty a ty aktivity. Jo, to jsou zrovna fotky z mistrovství světa na Havaji. A e, tak jsem se rozhodnul, když kluci byli velký, už si šel každý svojí cestou, tak jsem prodal byt. E, šel jsem na ubytovnu a víceméně tři roky jsem budoval vlastně to, aby se rozjela prostě ta triatlonová tour, nějaká úzká podpora těm dětským domovům. Zadlužil jsem se, takže se i koupil jakoby bytový dům, který vlastně i generuje teďka finance na to, všech, na to všechno, co dělám a během těch let a různých ocenění, vlastně, které přicházely jakoby z řad veřejnosti, teď nevím, co se děje, e jo, to háže do režimu spánku. A tak se i ke mně postupem času přidali další moji přátelé, který vlastně taky nějakým způsobem v biznesu mají nějaký příjmy a začali jsme vlastně vždycky každý rok uvolňujeme každý vlastně z vlastních zdrojů finance na to, abychom mohli nějakým způsobem být oporou těm dětem v tom jejich prostředí. Ať už to jsou dětské domovy, sociálně slabší rodiny, nebo nějakým způsobem situace třeba jako v covidu, tak jsme třeba v covidu po celý tři roky zásobovali jak domovy seniorů, Alzheimer centra, dětský domovy a vytvořili jsme takovou síť zásobování, vlastně při který jsme dokázali po celou dobu zásobovat skoro 300 subjektů, který potřebovali dané věci. Vždycky jsme to řešili podle toho, co bylo konkrétní. Snažíme se to často dělat ve skrytu nějakých marketingových věcí, Není to o tom, že bychom jeli mediální kam, kampaně, ale je to o tom, že my tu věc prostě uděláme a nepřemýšlíme nad tím. A nejsme vlastně ta výhoda toho, nebo to, co si myslím, že je u mě to nejsilnější, je právě to, že jsem vybudoval si to vlastní zázemí, z kterého dokážu svobodně vlastně pracovat s tím, co si myslím, že je potřeba podpořit. Protože ve chvíli, kdy máte třeba neziskovou organizaci, tak jste často a chcete to nějakým způsobem fungovat na základě grantů, který dostáváte, tak jste najednou, ta vaše práce se stane závislá na tom, zdali vám ty peníze někdo dá. A vlastně ta filantropie je silná v tom, že vy vlastně rozhodujete o vlastních financích, o vlastním času, a vždycky ten můj cíl byl takový, že jsem chtěl vytvořit tak silný zázemí, abych dokázal z něho financovat právě vlastně děti se stejným osudem, jako jsem byl já sám. Vzali jsme si domů další děti, máme doma ještě dva romský kluky, teďka tady to je, to je Dominik a máme ještě Julka, a pak máme Štěpána. Cel, celkem už našim domovem prošlo pět dětí z tohohle prostředí, že nejenom, že Investujeme v finance dál, ale snažíme se dávat i těmhle těm dětem, který to nemají jednoduchý domov. V tom já cítím vlastně tu společenskou odpovědnost, že pokud se kdokoliv z nás stane úspěšným člověkem a vydělává třeba víc, než by to zvládl utratit, tak to vnímám jako určitou společenskou povinnost vlastně do té společnosti vracet. A v tom si myslím, že je i důležitá ta vize toho, že bychom neměli ani v tom biznisu vlastně ztrácet tu vlastní tvář, zachovat si vlastně tu pouhou slušnost, která si myslím, že často v naší společnosti chybí a sami moc dobře víte, jak jsme, jak jsme lehce ovlivnitelní sociálníma sítěma, mediálníma kampaněma a vlastně často se naše mysl utváří podle toho, co si kde přečteme a zapomínáme na to nejzákladnější. Vycházet z toho, co cítíme my sami a co si myslíme, že je správný. Naučit se, prostě, co je to dobrý a co je to zlý a tu cestu si vyšlapat sami. Protože vlastně řídit se podle toho, co je kolem nás, tak tím často ztrácíme sami sebe. I za cenu toho, že vás třeba okolí bude zavrhovat nebo nebude věřit tomu, že něco dokážete. Často to tak je, že chcete něco dokázat, svěříte se, hovoříte o tom, teďka to okolí se vám směje, ale to nikdy nedokážeš, to, to prostě nejde. Ale ty lidi vycházejí sami ze sebe, ne z toho, jaký jste vy uvnitř. Takže pokud vy sami chcete něco v tom životě skutečně dokázat, tak musíte sami sobě věřit na 100% a i přijmout to, že třeba během té cesty budete selhávat. Že to selhání jde, jde, jde prostě v ruku v ruce s tím úspěchem. Takže když jenom na příkladu je to tak, že my každý rok realizujeme... V tuhle chvíli je to nějakých 62 sportovních akcí, které jsme realizovali od Dubna pro děti jak z dětských domovů, tak dětí z veřejnosti. Všechny sportovní akce, které dělám, tak jsou pro děti zcela zdarma. Na většinu těch akcí jezdí dětský domovy s dětma, kde i hledáme a individuálně podporujeme děti, které vlastně si třeba zasluhou podpořit ve sportu. Je to silný v tom, že se snažím ty děti a ty příběhy si hledat sám. Nedělám nějaký výběr, nemusím to umistovat na internet, nedělám žádný výzvy. Prostě se snažím být co nejvíc v terénu a ty děti a ty příběhy si najít sám. Pak je to třeba i cesta k Baltu, kdy vždycky dva dětské domovy musí trénovat během roku a pak mají pět dní na to, aby dojeli na kolech k Baltu. A během toho si spustí sbírku. Třeba. Na domov sen seniorů ve své blízkosti, protože zároveň chci i tyhle ty děti z tohoto prostředí učit tomu, že i přestože ten osud k ním nebyl spravedlivý, tak nesmějí zapomínat na lidi, kteří tu pomoc potřebují víc než oni. Takže vlastně nejenom, že oni musí ujet za pět dní 580 kilometrů, ale a zvládnout to, vybojovat vlastně ty svoji aby to zvládli, ale ještě u toho se snaží vyjet i ty peníze pro tu organizaci, pro kterou se rozhodli. Snažím se jednoduchým způsobem učit ty děti kolem mě vlastně pouhý, pouhý solidaritě, protože tím vlastně, tím vlastně předáváte to nejcennější, to, co jim pak do budoucna může utvářet vlastně tu společnost. Časově, jak jsme na tom? Bezva. Jo, dobře, dobře, tak jo. A já už víceméně už nevím, co bych řekl vlastně. Ne. Ale je to právě o tom, že ten záběr těch mých aktivit je tak velký, že třeba ať už je to cirkla potyka, prostě to určitě znáte, je to nový cirkus s rostou novákem, se známe od dětství, procházeli jsme obdobnýma zkušenostma a on taky, vlastně takový ten, Takový ten nesoulad v té rodině, s kterým on se potkal, tak jako já, jsme dokázali každý nasměrovat do toho, co u, umíme vlastně nejlíp. On vytvořil prostě Jatka 78 v Praze, církva Potyka je uznávaná a v rámci tohohle vlastně děláme i různé workshopy, divadelní představení pro děti, který chceme zase inspirovat k tomu, že můžou skrze to, umění vlastně posouvat ty vlastní hranice. Není to o tom, že protože jsem byl vrcholovým sportovcem, tak z vás musí být druhý den sportovci. Ta myšlenka je důležitá v tom, že každý z vás něco umí a měli byste se na to zaměřit a i přes ty nezdary to posouvat dál a nedívat se na tom, co vám říká okolí, ale věřit hlavně sám sobě, protože díky tomu já jsem vlastně tam, kde jsem, že mám velkou rodinu, kterou jsem si vždycky přál, Mám manželku, kterou jsem si přivezl z Austrálie a vlastně mohl jsem nějakým způsobem si splnit ty svoje sny. A když si splníte ty svoje sny, tak tím naplníte sami sebe. A to je to, co pak dáváte té své rodině, protože jim dáváte šťastného rodiče a šťastného člověka. A tím posouváte podle mého i tu vlastní budoucnost, i ten jedinec. Protože sami to pak vidíte, že v tom vysokém biznesu nebo to, to, co se teďka i geopoliticky děje, je to často o těch jednotlivcích, o těch biznismenech. A je to právě o tom, že když vy jednou se třeba z vás stane někdo, kdo bude úspěšným, tak má tu moc ty věci kolem sebe měnit a je strašně důležitý u toho nezapomenout vlastně na ty jednoduché morální zásady, které vlastně se snažím zachovávat po celou tu dobu toho, co se může zdát, že třeba ten můj život nebyl jednoduchý, musel jsem si to vybojovat, ale díky tomu jsem na to patřičně hrdý a můžu tady stát před váma a podělit se o ten příběh prostě kluka, který neměl nic a teďka je, je za svoji práci uznávaný a hlavně má kolem sebe přátelé, třeba jako je Petr, na který se může spolehnout. A o tom to je. Takže za mě je to asi všechno a s tím, že stojím si za tím, že nezáleží na tom, odkud kdo vychází, ale jak se dokážeme v tom životě vlastně postavit za ty svoje sny a, a posouvat ty hranice toho vlastně té vlastní vize a nevzdávat to. Takže to asi za mě a teďka teda dám prostor na dotazy, ať to stihnem. Jo. Já bych se vás chtěl zeptat, jak jste musel v 17. odejít z domova, tak vlastně kde jste pak bydlel a kde jste bral peníze vlastně na no to, aby se si v 18. mohl adoptovat nebo vzít do péče ty svoje dva bráchy? Dobře, děkuju. Takže je to tak, že v 17. letech jsem odešel normálně do, do společného bydlení s vysokoškolákama a v té době už jsem pracoval v, v hudy sportu. Já už jsem od 16 let dělal výškový práce, to jste mohli vidět, že si sem tam jezdím tady na Zvykovský most, vždycky odrelaxovat hlavu, vždycky doma řeknu, jdu si skočit z mostu a je to doslovný. Takže jsem dělal výškový práce, pracoval jsem v hudysportu, bydlel jsem vlastně na Spořilově v bytě s vysokoškolákama a v době, kdy jsem pak dostal ty děti, to byl až rok 2001, takže to bylo vlastně nějaký tři roky od toho, co, co se, ne, nebo čtyři, co, co jsem odešel a to už jsem já jsem si společně s tou žádostí dal i žádost to byt a vlastně tam to bylo tak dobře postavené, že i sociálka si podmiňovala právě to, že když mi městský úřad vlastně dá ten byt, ten startovací, tak vlastně mi ty děti svěřejí do péče. Takže vlastně takhle se to hezky poskládalo a v těch 21 letech jsem dostal jak byt, tak pak dva měsíce na to vlastně mi ty kluky mohli svěřit do, do péče, protože měli úřady jistotu, že jsem schopný je vlastně zabezpečit. A hlavně u soudu. První soud proběhl v roce 2000, kde už já v té době jsem musel doložit, že jsem skutečně finančně schopný se o ty kluky postarat. V té době nebyly žádné příspěvky, to jste dostávali stejný příspěvky jako jakákoliv jiná rodina. Já jsem v té době skutečně musel vydělávat peníze na to, abych se o ty kluky postaral a to bylo díky tomu, že jsem dělal ty výškové práce společně s prací v hody v Praze. Dobrý, jakhle? Tak jo, dík. <laughs> Ještě někdo? Já že jsem teda zvyklý, že se nikdo neptá, pak se ptá až mimo. A můžete i klidně osobnější, takže... Vy. Děkuji. děkuji. A vy jste tady mluvil o tom, že cítíte odpovědnost za ty děti, kterým pomáháte. A mě by zajímalo, proč v podstatě za ně cítíte zodpovědnost? Nebo respektive, proč i vaše žena, která je z Austrálie a nemá jako spojitost s těma dětma v Česku, tak proč jim pomáhá taky? Proč cítí tu odpovědnost jim pomoct? No, takže když to vezmu s tou manželkou, tak tam je to jednoduché, ono jí nic jiného nezbývalo. Ne, jako tam jde o to, že prostě ty srdce se potkaly tak, že to oba dva prostě cítíme stejně v tom, že ona to stále se mnou sdílí a je toho všeho součástí. Je to o tom, že vždycky postupem času si člověk najde někoho, kdo je v tom jádru stejně naladěný a vlastně moje manželka učí ve škole, ona je na bilingní škole v Praze, takže ona s tou mládeží nebo s těma dětma už pracovala v té Austrálii. Jo? A není to teda vysloveně Austrálanka, ale, ale je to Češka, která už tam měla občanství, už neplánovala, že se vrátí a najednou se tam objevil Slavata na soustředění a chlapi to umějí velice dobře, rychle se nastěhovat a do 14 dnů už bychom se ženili, takže vlastně takhle to i bylo. No, a k té zodpovědnosti, e, a k zodpovědnosti je to o tom, že já si myslím, že u mě ta zodpovědnost e, vlastně vznikla ve chvíli, kdy jak když jsem byl to dítě a byl jsem v nějaký vlastně v té bezmoci, kdy furt čekáte na to, že jste v prostředí, kde vám ty dospělí furt něco slibujou zítra to bude, to uděláme, budeš, koupíme ti to. Vlastně furt žijete v nějakých slibech, který vám vlastně ten dospělý svět nenaplňuje a najednou v tomhle tom, vlastně v té určitý bezmoci a toho čekání vlastně mě to podle mého utvořilo právě v tom, že jsem chtěl být zodpovědnějším člověkem, než to s kterýma lidma jsem vlastně do té doby byl. Vlastně přijímat tu zodpovědnost za to okolí a to, když něco někomu slíbím, tak by to tak mělo být, to slovo by mělo být vlastně důležitější, bez toho, aniž by to muselo být na papíře. Ale podle mě ten vznik tohle všeho takový tý přirozeného toho podvědomí vůči těm lidem kolem sebe, podle mě vzniklo díky tomu, že jsem prostě v tom dětství vlastně nenacházel to, o co se můžu opírat. Já jenom chci těm lidem kolem mě a dětem vlastně dát jenom člověka, na kterého se vlastně můžou spolehnout a v tom cítím asi tu zodpovědnost. No. Snad, no, teďka tomu sám trošku nerozumím, ale asi, jo. ne, jako, asi, asi, to dává smysl. Ale je to podle mýho, je to všechno spojené s tím dětstvím a s tím, co, si, prostě ten, co jsem si zažil. Je to podle mýho nějaký následek i těch traumat, které v té naší rodině byly, kdy vlastně jenom nechci, aby ty lidi a děti kolem mě zažívali to stejné, co já. Dobrý den, já bych se chtěl ještě zeptat, jestli byste chtěl mít víc prostředků a pomáhat víc, nebo jste vlastně spokojený s tím, co teď děláte a nechtěl byste to nějak měnit? Hlavně z pohledu nějaké zodpovědnosti a strachu z chyby, protože čím víc člověk má, tak tím víc toho potom může pokazit. Ano. Určitě, já si myslím, že v tuhletu chvíli jsem na nějaký vlastní hranici toho, co jsem schopnej jakoby obhospodařit, ať už finančně, nebo i hlavně časově, protože tím, že u mě ten největší podíl té práce je hlavně ten čas a být v terénu, tak se myslím, že jak kdybych ty prostředky větší finanční měl, tak by to spíš asi skončilo tak, že bych je dejme tomu třeba posílal víc peněz do dobrýho anděla nebo do organizací, kterým důvěřuju, ale a to základní jádro bych si určitě nechal. To, o čem si hovořil o tom selhání s tím, to si myslím, že je často moje jedna z takových největších, možná takových démonů, kdy opravdu se hodně bojím toho, že zklamu jako člověk a snažím se nějakým způsobem ty věci skutečně dotahovat do konce a, a pracovat s tím. Jo, a je to velký strašák, o tom nebudu. Jako Představa toho, že bych třeba slíbil nějakou sportovní akci dětskému domovu a teďka bych tam nemohl dorazit z nějakého důvodu, který bych třeba za něj nemohl já, tak je pro mě strašně těž, těžká. A musím říct, že za těch posledních skoro 16 let se mi to zatím nikdy nestalo, že bych musel odřeknout akci protože prostě opravdu bez ohledu na moje zdraví, bez ohledu na to, co se děje, tak vždycky udělám maximum pro to, abych dostal to svoje slovo. Takže je to, Ale je to zase o těch, podle mě, o těch vnitřních hodnotách, které si stanovíme. Protože no, vymlouvat se můžeme vlastně vždycky. Teda, a, je, a ještě tam něco bylo, ne? Takhle to bylo. Dobrý, bez vás. Děkuji. Není to zatěžující tahle životní filozofie? Mně to přijde takový, jako byste si bral za zodpovědnost spousta jiných lidí a i ta vaše zásada, že vlastně co slíbím, to splním. Podle mě je to prostě hrozně hezký, ale zároveň mi to přijde hodně zatěžující. A jestli prostě jste se někdy necítil tím vlastně pod tlakem, že vlastně máte za zodpovědnost tolik lidí, tolik dětí a. Cítíte se za ně Rozumím tady. tomu, rozumím tomu. Ta, to bych spíš teda mohl, bychom mohli nazvat tím, že nejsem úplně filantropem, ale spíš takovým hodně silným altruistou, který víceméně jakoby sám sebe dává v šanc jakoby tomu okolí a veřejnosti. Ale samozřejmě ten tlak a ta tíha tý tí zodpovědnosti, kterou samozřejmě mám, jakýmkoliv tím slibem, prostě tím slovem nebo tím, co se dohodne, tak je to, samozřejmě je je to těžký. Někdy, když je člověk úplně není ve své kůži, se mu po akci, tak samozřejmě někdy to na člověka spadne, ale právě, jak jsem říkal, tak tím, jak furt se snažím nějakým způsobem sportovně jakoby udržovat, tak tím, jak jsem i jako fyzicky silný, tak se mi prostě líp ty situace zvládají, že třeba zvládám tu nadměrnou aktivitu líp, než třeba mý vrstevníci, kdy já, jak jsem byl hyperaktivní člověk, tak já i doteďka mám problémy se spánkem. Já prostě, jestli spím v průměru kolem 5-6 hodin, tak je to moc. Jo? Takže já tím, jak jsem hyperaktivní člověk, tak opravdu i přesto, že mám třeba málo spánku, tak furt energie potřebu během toho dne vydat velké množství. Takže svým způsobem to všechno, co dělám, podle mého zachraňuje mě samotného a vlastně mě to dokáže uklidnit pak ten večer natolik, že je dokážu jakoby usnout. A, ale ten tlak, o kterém hovoříš, tam samozřejmě je a vždycky bude. Ale to je právě o tom, vždycky se říká, že člověk si naloží tolik, kolik unese. A tam se zase vracíme k tomu, že je to spojené s tím, že nechce jako člověk zklamat. Takže vlastně je, je, to tak všechny hezky provázaný mezi sebou, že ale jako celek to vlastně funguje jako skvělý hnací motor. Hm. Je, no, je to, já vždycky je dobrý nad tím, jako že nad tím i dost sám přemýšlím a myslím, že ty, ty, jsi taky typ člověka, který hodně nad věcma přemýšlí a prostě hledá ty důvody. Takže myslím, že v tom, tom budeme hodně stejný. Tak jo, děkuju a ještě dáme chlap. Děkuji. Uh, já jsem se chtěl zeptat, vy jste tedy už jako od mládí měl hodně energie, ani teďka nepotřebujete moc spát, což je vlastně pro vás teďka praktický, ale nebojíte se, jako, že prostě jednoho dne doberete a že vyhoříte? Že jako všechno, tahle jako, že to prostě neudržíte dlouhodobě, tohle to jako tempo, úžasný? Rozumím. Samozřejmě mám z toho strach asi tak jako všichni, když si vezmete podle mě je takový podobný strach, jako když vrcholový sportovec už cítí, že už dlouho vrcholově závodit nebude. Ale v téhle tý lidské formě tý pomoci si myslím, že je určitá výhoda toho, že i kdybych do budoucna trošku snížil třeba ten počet těch akcí, našel víc času, kdy budu třeba odpočívat nebo se budu víc věnovat vlastní rodině tak vlastně je tady furt ta možnost toho, že já část těch peněz můžu vlastně přelejt a rozesílat dál, kdy nějakým způsobem vlastně furt zůstanu u toho, že budu se snažit vypomáhat dál i přesto, že nějakým způsobem budu hub, hub, hubírat. Protože to, o čem ty hovoříš, nad tím člověk přemýšlí furt v takovémhle náporu, ale samozřejmě furt furt chci věřit tomu, že budu třeba aspoň ještě minimálně dalších deset let v tomto režimu schopný fungovat a prostě dejme tomu dát si nějaký rádoby cíl, tam to uzavřít a nějakým způsobem mám takový plán v tom, že když to dojde k tomu, kdy budu už vlastně chtít být prostě se zastavit, tak vlastně to bude tak, že budeme ty peníze prostě uvolňovat do těch organizací, které si třeba najdu já sám, abych vlastně furt zůstal u té filantropie nebo toho altruismu, ale svým způsobem tu zodpovědnost najednou předám na někoho jiného. Ale vlastně ta možnost toho vlastně skončit nějakým způsobem důstojně i v očích hlavně vlastních, si myslím, že je, ale že k tomu teprve jako hledám tu cestu, a věřím tomu, že to najdu, tak jak jsem říkal, že dejme tomu, budeme pak ty peníze uvolňovat do těch organizací, kterým věříme, že třeba s Petrem s Sikorou z Dobrýho Anděla se známe strašně dlouho, byli jsme často spolu oceňovaní a třeba to je pro mě velká záruka, kde vím, že když tam ty peníze pošlu, že půjdou k těm rodinám nebo do konkrétních dětských domovů, kde jsme prostě dlouholetí přátelé. Takže pokusím se co nejdíl jako vydržet, ale to, o čem hovoříš, tak se na to už samozřejmě postupem času snažím připravovat, že se to stane. Děkuji. Takže děkuji. To byl Tomáš Slavata.